Tak Ady, dneska hodně důležitý zápas, vy jste ho urvali, jak psychicky tohle pomůže tahle výhra dneska? Tak udělali jsme zase další krok dopředu a myslím si, že jsme udělali dost důležitý krok. Samozřejmě není nic vyhraného, není nic dokončeného. Musíme je doprostějovat tak, jako jsme nastoupili dneska na tenhle zápas a budeme se snažit urvat ten zápas Prostějově, protože jak přijedeme domů na 7. zápas, tak se může stát cokoliv a to nechceme riskovat, takže určitě tam necháme všechno v Prostějově. Jak to vidíš teď v Prostějově? Hraje se vám tam špatně, nebo jaký je to v Prostějově hra? Tak já jsem tam hrál za 2 sezóny jednou a musím říct, že to jako není nic příjemného. Samozřejmě, když se hraje venku, tak to nikdy není příjemný, ale musíme se na to samozřejmě připravit, jak psychicky, tak fyzicky a musíme co nejvíc vyregenerovat a prostě je to zápas jako zápas, musíme vyhrát samozřejmě. Dneska chybělo několik hráčů, tak promítlo se to nějak do zápasu? Asi ani ne, spíš prostě jenom se změnily hodně liney, ale všichni ty, co hráli dneska, tak určitě do toho dali všechno a myslím si, že to tak bylo vidět i na výsledku. Co dneska bylo důležité a kde se to podle tebe dneska rozhodlo? Tak důležitý bylo asi to, že jsme se nesesypali z toho, že jsme prohrávali 2-0, což musím říct, že v sezóně se nám moc nedařilo. Zaplať vám, že se nám to teď daří v playoff a že prostě konečně se nesesypeme z toho, když dostaneme jeden gól a prostě jdeme za vítězství, i když je to jakýkoliv výsledek.